A umřet nič? Proč by to dělal? Nevím, já mu dám jeden zásah a on nič. No dobré, umrel. Nemá zájem asi. Umrel, mám 2 kg, back. Ale chápeš, že mu dám... Já jsem mu iba jeden hit dal a prostě na headu som doplním na silu. Dobre, už si dohral, či ještě ne? Nevím, tam jdou 3 tanky, jsem teďka zjistil v tom letadle, takže je zabiju a bude konec hry. No, A nezabiju a nemám kanon do prčíc. Zálohy som dostal. Na prúďaky. To určitě využijem. Zabil jsem tu 2 tanky a teď si opravím kanon, když jsem zabil tu T-34 raketama. Raketou teda. No tak blbě koukal a jsem ji zabil tou raketou. Do ksichtu. Koľko dostávaš priemerne za hru? Teraz dostaneme tých 17 000. Počkej, tu jsou nějaké tanky, asi jdu nějaké zabít. Jsou tady 3, já jsem sám. Ty sa ich nebojíš? Já jsem Calliope. Mně se doplňují posadkáři. Kdo mi to tady naskakuje ta pěchota má z fleku. Čo ti život stojí 10 000? No však. To není levné. To není obyčejný tank, to je Calliope. Chceš být OP, musíš si za to zaplatit. Mňa by zajímalo, či si s tým schopný zabiť aj, ja neviem, Mauza alebo nejakú T54 alebo také. Mauzo už teďka ne zepředu, ale z boku myslím, že ještě jo. Já za tím stíhačem nedojedu. Jeď Calliope. Pojď chlapče, já jsem tady, já ti vědu dozad. Hraju s nějakýma rusakama. Pojď ještě. Jo,